Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování z naší ostrovní výzvy, takže série Island Challenge. Já jsem minule dokončil vlastně tu ocelárnu, takže jsem zvýšil přísun ocele. Dokončili jsme nějaké drobné stavičky a já jsem zde nechal navozit už veškerý materiál, dá se říct, chybí nám posledních 7 tun oceli, což by neměl být problém. Tady už vyrábíme další strojní součástky, já jsem to teďka zastavil, protože momentálně žádné nepotřebuju a ocel potřebuju šetřit na další stavby, jakožto letos bych chtěl zprovoznit už tuhle část, kde jsem dal vesměs všechny základy na baráky stavět. Takže by neměl být problém. My se samozřejmě, jakmile dostavíme tu elektrárnu tady k geotermální, pustíme do výstavby těch domů. Tady už to probíhá bez problémů, máme hotovou tuhle solárku druhou, takže tady už nám to utáhne. Tady by problémy žádné být neměly. Máme nezaměstnanost 35 lidí a to stále jenom z důvodu té elektrárny. Tak, nový typ vozidla, co tu máme? Lias s plachtou, výborně, takže možná nakoupíme nějaké liasky. Takže to bude na pohodu. Tak, tady by to teďka mělo fungovat, ropa nám ubývá, ale to se nedá nic dělat, dorazilo nám akorát loď, která bude v přístavu nakládat palivo a paliva máme až. Takže s palivem jsme úplně safe. Tady by nám teda měli obě dvě, nebo všechny auta jezdit. Tady máme půlku, tady máme tři čtvrtě, tady máme část. Tak je to dobrý, stíhají odvážet, tím pádem zásobíme i našima zdrojema. Není to žádná sláva, ale furt lepší jak drátem do oka. Každopádně já doufám, že brzo už dorazí poslední vozidlo. Tady jsem teda dal stavět už ten sklad na ty součástky. Nebo aspoň základní část, samozřejmě tady to nebude problém. Z jednoho důvodu, že tady to chce opravdu málo součástek, takže my ten sklad postavíme, ať už se nám tam trošku kupí. Jinak tady by to mělo teďka probíhat bez problémů, jak jsme na tom s ocelí, jak jsme na tom s železem. Železo nám právě došlo. A to je pruser, to jsem si vůbec nevšiml. A ten teprv jede. Pro železo. Takže my bychom měli teďka udělat jednu věc. Jak jsme na tom tady z ocelí. 5,30. 2,5. Já teďka to nechám odvíst tu ocel. Jeden tam. Každý odveze část, aby jsme dodělali aspoň tu geotermální elektrárnu, kde je potřeba 6,9 tun. Oceli. A tady bude 1,3 tuny, no, my budeme rádi, když doděláme tamhle tu část. Já si to zastavím a podívám se, co vy máte za práci. Dobře, pouze tu elektrárnu, to je dobré. Tady nakládáme panely, už jich mám 500 tun, téměř. Ještě tu nějaká, už tady není žádný panel, ale bude téměř 500 tun. Což budou další penízky. Penízky se nám celkem sypou. Neříkám, že je to nějaká sláva, ale myslím si, že je to na dobré cestě. Tenhle odváží za 11 tisíc, tenhle za 65. Takže dalších 76, skoro 77 tisíc přibude na konto. Myslím si, že už jsme relativně finančně za vodou. Takže tady bych problém neviděl. Už to tam dovezl, nedovezl ještě, ale měl bych každou chvíli snad někdo přijet a odvést. No někdo odváží ocel, ale kde ho? Jo, tady. A veze, dobré, veze všecko. Chce to 6,9, veze 7,1, nevím proč. Nedá se nic dělat. Každopádně teď už to chce jenom dostavět. Měli byste tady snad, doufám, aha, tak tady na tu stavbu nejdou stroje, no to už jsme se možná dívali. Což je malinko pruser, ale to se nedá už nic dělat. A zbylo nám tím pádem té ocele málo. No. Takže budeme muset počkat teďka tenhle náloží. Už by se měl vracet za chvilku. Jak doveze železnou rudu, okamžitě se vrhneme ve velkým na výrobu ocele. No a vlastně zprovození téhle části, jakože to elektrické, já tím pádem potom stáhnu nejspíš tuhle elektrárnu na to palivo, zatím na nulu. A uvidíme, jestli to bude stíhat.
Já bych to pak možná v zemi přepojil tady na tu rozvodnu. Uvidím, jak to bude stíhat, jaký bude mít výkon a kolik energie nám bude zbývat. Tady, která máme jinak zatím vše, co jsme potřebovali, postavíno. Já bych tady klidně mohl začít navážet panely, desky a vše kromě ocele. To bychom mohli začít, protože základy máme hotové na všech stavbách. Jo. Takže já vezmu panely, cihly a přiřadíme. Jo, takhle. Vždycky na to zapomenu a navozíme veškeré materiály kromě oceli. Kluci se rozjíždí, takže pane, cihly už máme, desky tu máme. S uhlím problém už není, nebo prozatím není. No a jediné, co nás drží trošku teďka na nule, je ta železná ruda. Takže si počkáme chviličku, než dojede, aby jsme se mohli vrhnout na další výstavby. Takže loď už se nám blíží s železem, takže bychom se měli vrhnout každou chvíli opět do velké výroby ocele. Každopádně navýšil jsem mezi tím výrobu panelů, dal jsem tam 10 lidí místo 5, protože těch panelů už jsme spotřebovali víc, než jsme vyráběli. Tady už vidíte, nám to kleslo na 1470 z nějakých 16 2600, takže jsme se taky posunuli dost. A další věc, nakoupil jsem nějaký motorky, možná to bude nějaká na parkovišti. Tady Giavi, samozřejmě divný je ten panáček, tam sedí furt, ale nedá se dělat, je to poslední šance a já jsem aj zapomněl, že nějaký máme. Takže jsem se rozhodl, že spolu ještě už nenakoupíme. Byly tady motorky Java 250 a ještě nějaký 170 nebo něco takového, nevím, kecal bych. Každopádně nakoupil jsem plný obchod motorek, takže nějaký motorky tu máme už. Takže už nám tady jezdí motorkáři, což je dobře. Java 350, 360. Nevím, co to je, lomeno 360, 350, 360. Každopádně tady černá, je ta modrá, červená, žlutá se nám tady prohání, bílá, tady máme dvě vedle sebe. Nádhera. Takže to je jenom tak pro info, co jsem tu mezi tím dělal, no a už by nám měla dorážet loď. Jinak zadal jsem všechny stavby, ať se nám tam mezi tím navozí panely, cihly a tyhle věci, protože teď už bychom se jenom zdržovali. Takže tady chybí pár panelů. Nemůže to dovíz prostě najednou, jedno auto, obě tři stavby nemůže, musí tady je dvě auta zbytečně, nechápu to, bohužel. Tak, železo už se nám tady lifruje, hned pojede na druhou otočku a mezi tím už se vrhneme do velké výroby oceli. Tady máme 12 lidiček, tady máme 21 lidiček, každou chvíli by tady mělo naskočit materiál. Skvělá. Takže opět jsme se pustili do výroby. Ještě zde nám chybí ocel. Tomu to bude malinko trvat, protože ten toho veze podstatně víc. Mám pocit. Takže tady už to taky teďka bude šlapat ta ocel. Máme tam 25 lidí. Takže by to mělo být taky o to veselější. Stále elektrický problém, stop elektrik problém a podobné věci. Takže tady už se nám vyrábí ve velkým ocel a zde už se nám taky vyrábí ve velkým. Já si myslím, že možná ještě dnes uvidíme, už tady někoho nastěhujeme a pomalinku to tady začneme zprovozňovat. Tady bychom měli koupit hasičské auto, já si myslím, že bude stačit zatím jedno, ta 148 nebo Škoda. Tuhle jsme měli na dědině, koupíme tuhle. Ta má 10 level, ta má 6 level dokonce, tak to je lepší a je levnější. Možná je pomalejší, ale hele, není to nic velkého. Takže máme připraveno auto hasičský, takže už jenom tam poslat lidi. Což znamená ocel a pracovníky. Já jsem dal zatím, ať vozí všechny pracovníky sem prostě, ať tady je maximum lidí. Když tady nemůže být jeden bagr, což je škoda, mohl tady být nějaký jeřábek, autojeřáb, už by to podle mě bylo hotovo. Hned jsem se vykecal, tak dalších 500 dní uběhlo vystavěných. A jakmile tady bude navezený veškerý materiál, nějaké ještě cihly,
Tyhle to budou zase vozit po dvou cihlách, no já to už to vidím, ty a mě z toho zvencne. Počkej, to bude mít další dvě fáze ještě. Aha, tak to bude mít ještě dvě fáze. Takže budeme muset počkat tu ocel, už si myslím, že bych tam poslal nějaký lidičky. Zatím to nemá cenu. A to je teplárna, to není ocelárna. 4 tuny a 3 tuny, to je skoro 8 už tun, plus tam bylo nějaký drobný. Hleší, odvez to. A myslím si, že už se nám nějaký stavby teďka rozjedou. Pak bych tam přesměroval už nějaké autobusy, i když radši bych spohnul ještě s tohle stavbou. Dívej, jak to krásně letí. Políčka, dobrý. Říkali jste, že to jeden kombajn nezvládne. Já vím. Já vím, proto bych tady chtěl ještě postavit tuhle distribuční kancelář, což uděláme rychle. Chce to i nějaký štěrk, chce to i štěrk. Dobře. Tuhle distribuční kancelář, do které bychom narvali asi traktory a kombajny, necháme v družstvě. Nebo bychom to dělali opačně. No nějak to vymyslím. Tady by se hodili další polička přes ten kopec. Uvidíme. Takže ten už odjel, ten už sviští. Tenhle veze palivo, ropu, nebo naftu, no, já furt ropa. Pro mě je to prostě ropa. Ha, srážka, hoši. Klidek, klidek, jo. Tady. Ty se uklidní. A ty dělej. Kam jedeš, prosím tě? To jako, proč couveš? A ty už to stoč, prosím tě, ty daily, no. To by mě zajímalo, co vymýšlá. Proč nejel takhle? Proč jde, jak jeli to, ty vole? No. Čertovém. Infarktový stavy. Hele, 430 tun, to bude tak. Jo, to už to vidím. Hele, další 4,5 tuny ocele, další 3,5 tuny ocele, další 8 tun máme. Takže, pánové, ještě jednou teďka. Pojďme na to. Rychle odvíst. Tak, teďka už by nám měli navážet teda na ostatní stavby. Tady nám chybí 1,3 tuny ocele do toho skladu. Tady jsme na tom jak 600 dní, což je chvilka. Tady se naváží už ocel. Tady 10 tun. Tady 2,8. To jako dovezl z 0,9 oceli, ty vole. Že by to vezl na všechny tři stavby? Ne, to je každý auto veze zvlášť, to je prostě tak nevychytaný. Jedna distribuční kancelář má 5 staveb a musí tam mít 5 aut, místo aby tam jelo jedno. To doufám, že jednou bude fungovat. Jako tak, jak by asi to mělo fungovat, i v reálu. Že to auto nejede na jednu stavbu, ale jde třeba na tři stavby. No to už teďka řešit nebudem. Je to, jak to je. A tady teda ještě mi to nedovezli, tu ocel. I když tam už by taky mohli dovízt ocel, protože ocele už máme dost. 10 tun. 10 tun, další skoro 3 tuny, další 2 tuny, to je 5 tun, už tam máme vyrobených, což je dobré. A myslím si, že se brzo teda tím pádem vrhneme na to družstvo. A teďka bych chtěl vědět. Začat se věnovat prvně družstvu, i když to družstvo jí mohl postavit, s tím, že bych ty plodiny mohl případně převážet. Což je varianta 1. Varianta 2 je... věnovat se tomu dalšímu městu na výrobu elektrické energie, která by pak byla pro všechny. Ale to bych možná fakt řešil, až budeme i někde těžit to uhlí. Ptal jsem se vás, jak s těma mostama a s přístavama, nebo já jsem se ptal na přístavy. Psali jste mi, že i mosty byste zrušili. To už si myslím, že to už... zase je to takový jako už hodně opuštěný. Určitě by to stalo za to ty mosty pobourat.
ale zase jich tu není tolik, já budu využívat víceméně kolik mostu. Jeden. Jeden most, všeho všudy budu využívat, víc mostu ani využívat zatím nebudu, takže to si myslím, že kvůli jednomu mostu by to možná bylo zbytečný. Já udělám další věc a dokud se mi nudí chlapci, silničáři, tak udělám do asfaltu tuhle část. Pomalinku a jistě to tady zokruhujem, kdyby náhodou jsem pak potřebovali tady jezdit autem nebo cokoliv. Myslím si, že to může být připraveno. Co tady máme dál? Elektrik problém, no tak prostě elektrik problém, no tak jako co mám dělat? Tak, geotermálka 3, 2, 1, teď. A máme hotovo, měla by se teďka začát konečně produkovat energie ve větším množství a měly by přestat výpadky krčmu, elektronika, jídlo. Já jsem úplně bez jídla. A kolik uteklo lidi, když jsme u toho? Jako neutíká tak nikdo, jenom ti, co jsou nezaměstnaní, ale proč tu nemám jídlo? Tomuhle jsem zadal, aby dovezl oblečení příští otočkou. A já jsem fakt bez jídla. Tady ještě jídlo mám, ale proč? Vy máte naložit jídlo kde? V krytém skladě. Tak omlouvám se, musel jsem na chvilku pryč. Nejde se skončil u jídla. Jo. Že nemám jídlo. Už by tam měli, ale snad jo, už tam něco dovezli. A tenhle teda dovezete těch tepláků víc, dovezeš mi aspoň 17 tun a to je další věc, na které bychom měli zapracovat. Ale to jsem chtěl právě dělat až s tím družstvem. Jo, tady udělat velkou výrobnu, jak na jídlo, tak na tepláky. Nebo velkou, na to oblečení nepotřebujeme tolik plodin, že jo, ale... Dobrý, takže jídlo by bylo zažehnáno nějakým způsobem, tady bych to měl taky dovést. Takže ty jeď a dovez hlavně teda to oblečení další várkou. A víš co, dovez ještě jednou elektroniku, já to ještě jednou koupím. Plus elektroniku jednou. A musíme mu nastavit, aby teda nakládal ještě elektroniku. Tím pádem tady mu dám ještě o jedno míň. Tak to by bylo nachystáno. Snad mi moc lidí neuteče, máme 3000. Jak říkám, těch lidí mi tady utíká teďka poměrně stejně, protože to jsou takový to, že nemá kde bydlet. Jo. Úmrtí to je standardní. To bych tady nehledal nějaký pruser. Každopádně neměl by být problém už s elektrikou. Oblečení. Kulturu, nemocnice, jo, výpadky elektriky by měly skončit. Stop production, elektrický problém, kde? Tady je další elektrický problém. Takže ještě vyřešit teoreticky tuhle část. Jelikož jsem zrušil tuhle, budu moc zastavit, si myslím, úplně. Ty máš dosah, nemáš na elektrárnu, aha. Takže tady jeden človíček bude muset pracovat, ale dáme jenom jednoho, úplně minimum, a ostatní sem. Jo, ta spotřeba je tu úplně minimální, já přemýšlím, že bych tuhle rozvodnu, jak ona je napojená teďka, když se podíváme pod zemí, ona je napojená sem. A nebo že bych udělal další rozvodnu, že tu bych nechal, ale to je to, že... Ty výpadky tu být můžou, že bych to tady tak překopal nově takhle a tuhle bych napojil sem. To zní jako dobrý plán. A nebo že bych udělal... Nejlepší by to bylo napájet z jednoho místa, že jo, studma.
No, hele, zatím bych to viděl. Pojďme, udělejme to, ten propoj elektrický. Podzemní vedení na 1,45 MW. Ne, já chci. Já bych chtěl. Na 5 MW. Je to tenhle. Ne, zrušit. A natáhneme ho s tudma. Aha, ty vole, on má jenom jeden. On má jenom jeden výstup a to je špatný. To je špatný. Takže bychom udělali tady rozbočku. Odbočka vysokého napětí, to by bylo ideální postavit zde. To by byl ideální nějaký transformátor, ale ten transformátor... Jo, hele, já bych to viděl ještě udělat takhle. Udělat tady prostě transformátor. Jenom z důvodu toho, že až budeme do budoucna potřebovat nějakou jinou síť, tak to budu moct stáhat starýma. Jo, doleva bych mohl udělat jednu síť, druhou síť. Tady bych to přerušil, tady bych to zrušil, tady bych mohl naprat transformátory nově. Tady bych mohl udělat jeden transformátor, kde bych to táhl. Využil bych tenhle kabel z vrchu a jenom bych ho tady dopojil, to by byla jedna věc. Druhá věc by byla tohle, bychom přepojili do nové sítě. A případně tady bychom mohli udělat další transformátor. A další transformátor bychom mohli dát třeba sem. Tady mám teda elektrárnu, anebo sem. A to si myslím, že víc teda neutáhne, takže já bych udělal první zde. Takhle. Tady to uděláme taky tak jako ne přednostně, ale do výstavby. A propoj. Takhle. Nebudu tam strkat sloupy, je to zbytečný. Štěrk, elektronika, OK. Takže tady to vystavíme hned. Štěrk. Součástky. Takhle, to by mělo, je to teda vše, že? Štěrk, součástky, jasně. A teďka teda musíme zadat firmě stavební téhle stavbu. Budeš mě na starosti. Tohle, tenhle propoj a pojď namrskat všechny tyhle budovy. Já jsem jim tady nedal součástky. Napravíme, stop production, jasně. Takže tady bychom fakt udělali druhou rozvodnu, tohle bych zrušil. Jako nechat bych tu mohl, jako jenom odpojit to a nechat to případně tady na vytápění tohle, jako tu elektriku. S tím, že bych tam chodil jenom jeden človíček makat maximálně. Jsme na tom v pohodě. Ty vole, 147 tun. A ten už jede aspoň. Jo, ten už se vrací s rudou. Jo, takže to by byl plán, jak to tady trošičku dát dokupy. A tím pádem začneme mrskat ty rozvodny. Rozvodna, hele. Vydal až sem, tak pokrývám celou tuhle část, což si myslím, že bude úplně nejrozumější. Jo, takže studma vlastně najednou pokryju tohle celý, i s tímhle, a částečně s tímhle, a tu elektriku natáhnu z téhle rozvodny.
nebo z tohohle transformátoru. Další trap půjde zpětně sem. Z transformátoru. A tohle bych odpojil a nechal bych to prostě napájet pouze tuhle část. Případně bych tam tak transformátor mohl udělat taky, nebo trafostanici. A tahle pokrývá teda až sem. A tady jsem říkal, že pak se nebudeme potřebovat ještě jednu trafostanici, kterou bychom mohli tady udělat cestu, udělali zde. Ona by zachránila tuhle část, plus tady bude stát paneláky, takže na to bychom se mohli taky rovnou podívat a začat budovat. Tady už cestu máme, takže budeme pokračovat v téhle cestě. Tak to dáme do výstavby. A jak to tady bude, tak tady připojíme někde tu trafostanici, nebo... Je to trafostanice, ne? Nedejkem blbost. Vedení, vysoké napětí, no tohle prostě. Rozvodnu, ne trafo. Rozvodnu a ta bude někde tu. Co nejdál, aby pokryvala částečně i tohle a tohle a tohle. Škoda, že to neukazuje, třeba kdyby na to klikl. Kruhy, jo? Co mám pokrytý a co nemám. To by bylo obrovská pomoc. Prostě mět tady možnost filtr elektriky. Teda si myslím, že tady není. Ne, tohle jenom. Tohle nestíhá. Maximálně za den 3,3 MW. Za den 322 MW, to je 10 těhle, 100 těhle. Solárek. To je masakr, no. Jinak to relativně jako stíhá všecko. Tohle teda to byla obrovská pomoc, tahle geotermál elektrárna. Jo, já jsem vlastně dal... Ty vole, mě hořelo silo. Mě hořelo silo. OK. Takže jeden kombajn to nestíhá, takže vy budete mě na starosti tyhle polička. Nalož. Ne, co nalož? Já chci jenom, abyste měli kombajny. Bude to teď, ty vole, bude to vůbec fungovat? Ne, tohle, takhle, kombajn. A co toto je? Já jsem debil. Já jsem postavil distribuční kancelář. Ale to by mělo fungovat i na kombajny, ne? Ne. Ty vole, jak to teda udělat s těma kombajnama? Myslíš, že tam můžu poslat? Nemůžu. No, já jsem totiž zapomněl, jak to udělat. Aby mi ty kombajny vyjeli. Ale já si myslím, že dříve to dělal přes distribuční kanceláře. Mně se dalo i v distribuční kancelář lidi nastavit traktoru, který stroj po lese mají starat. To mi prosím vás napište, jak to funguje teďka. To jsou z toho úplně blbej. Co mám postavit, aby ty kombajny vlastně začaly sklízat? Když to nejde přes distribučku. To můžu zatím zrušit. No, tady jsme na tom jak, cesta hotová. Beton, štěrk, asfalt.
Beton, štěrk, asfalt. A samozřejmě tady na to se musíme vrhnout. Tohle máme propojený a tím pádem já můžu táhnout teďka, ono to možná je blbost, ale to je 5 MW. No já těch 5 MW nepřipojím, já tam připojím pouze na 1,54, což je na hovno. Takže já to tady budu muset udělat vzduchem, abych využil maximálku. A jak bych to tady dal? To je debilní. Smazat. Smazat. Když tady budu pak něco stavit, tak tady nepostavím, protože mi tady budou zavazet sloupy. Já to musím udělat takhle. Aspoň. Tady bude cesta případně. Takhle, jo. Tady nevím, co dělá ta cesta. A sloupy. Já chci, aby se to snapoval do prdele. No, dám zatím stavit tohle, co to chce, ocel, elektronika, OK. Ocel, elektroniku, takže tak, to by se měli. Takže to by se měl chystat, bohužel, tady to je do 10 MW, to možná pak budu se taky přidělat. No, uvidíme, jak to bude stíhat, jak to bude stíhat. Tady tedy začneme pracovat na tom nadzemním vedení s tím, že já to pak tady jenom přeruším a dodělám to za prachy. Jinak bych odpojil půl města. Prachy na to máme, takže to nebude problém. Tak, tady se na to měli být v pohodě, tady se nám bude stavit rozvodna, takže tam napráskáme firmy. A tím pádem já to budu muset udělat i tady nad zemí. Jinak já bych, ty vole, na tom strašně ztratil. To podzemní vedení není moc dobrý, možná proto i vlastně tady, když jsem to táhl, tak proto mi to nestíhalo ta elektrika, to bude asi tím, že to podzemní vedení je prostě strašně slabý. Tak jak jsme tady, přesujeme první občany. No, jak jsme na tom, chybí desky. Počkej, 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 já jsem jim nezadal, ať vozijou desky. No a kde je problém? Jo, už se vezou desky. Takže desky, tady z druhé na stavenisku jsou desky. A tady chybí o dvě fáze. No nic, takže tohle zprovozníme v příštím díle. Tyhle domy. A celkově tuhle oblast. Jinak už nastaveništi máme vše. Tady už chybí položit kousek asfaltu. Tady to nechytli, to nevadí. To ničemu nevadí. Já jsem hlavně potřeboval tuhle cestu. To mám, takže cesty máme, co jsme potřebovali.
Tak, tady by měl dovíst poslední asfalt. A já si myslím, že přiřadím silnicím tuhle část, ať už si tam vozí štěrk. A pomůžem jim. Vy jim pomůžete navozit štěrk. Přece jenom je to dálka. Takže jedna otočka nebude na škodu. Dobrá, dobrá. Kolik máme na skladě ocele? Ty vole, dívej se na to. 75 tun. Nebo 78 tun. A tady potřebujeme 144. Takže já si myslím, že začneme teďka už pracovat tady na tom. Což znamená štěrk. Beton, asfalt. A začneme pracovat na tom družstvě. Takže to by bylo hotovo. Tady to by poradíte teda, jak to udělat, aby ty kombajny nebo traktory se věnovaly té čistě těm sklizním. Jinak tady si myslím, že máme vše, vše podstatné máme hotové. Zásoby máme. Tenhle by měl dovést oblečení plus elektroniku. Lidi nám něco málo asi uteklo. Máme 23 stupňů, takže nemůžou mrznout. To bych problém neviděl. Elektrik problém. Tady máme elektrik problém. Ale tož. Tak dáme elektrárny 2. Aby nedocházelo k problémům. A tady se můžeme podívat. 850 tun z 900. Další panely se dovezly. A panelů na skladě máme plno. Takže tady to budou další prachy, další 90 tisíc. Už jsme na 300, takže já si myslím, že bychom mohli pak začát plánovat nějaký ten vrtulník. Akorát problém bude, že on nebude k ničemu připojen. A já bych ho udělal čistě na přesun lidí. Že materiál tam prostě navezeme napřed autama, pak to tady budeme vozit lidma. Nebudu stavět teďka zatím vrtulníkovou základnu na přesun lidí, ale mohli bychom začát stavět heliport. Jestli to je dobrý nápad, to mi napište, já si myslím, že by to nebylo ke škodě. Ten heliport, ježišmarja, tady srážka, ty vole. Málem, tento tam hliznul, tento tam šel na brzdy. Zajímavé. A jak jsme na tom tady? Jo. Tady jsme na tom v pohodě, takže tam šoupneme ještě tohle. Tam se mi jeden nestane. Ale to je za 300 rublů, já bych to klidně mohl postavit, ale na co? Na co? Tam doveze jeden autobus, to fouknou za chvilku. A uděláme ten propoj. To bych chtěl ještě stihnout teď v tomhle díle a to by bylo pak vlastně pro dnešek vše. Vše, co jsem chtěl tak nějakým způsobem stihnout a to, že trošičku upravit elektriku v téhle oblasti. S tím, že už vlastně pracujeme i na úpravě téhle oblasti, kde, ale jak jsem říkal, problém je ten, že to taky budu muset natáhnout vzduchem ty dráty. Ale táhnu je asi kama. Tady tak nějak kolem pole, tady k zadem, jestli se mi to povede. A tady jsou běžně nějak. Tady to pak možná budu muset rozbít. No nevím. Nějak si s tím budu muset poradit, jestli tohle přepojit sem a tohle bych napojil tam. To bude ještě zajímavý. Tohle nejsou pracovníci, to je klasická linka. Zajímavý, že sem ti zaměstnanci se nedostanou. Nezaměstnanost 2%. Proč? ...4,9. Elektronika, oblečení, kostel. Ale já si myslím, že stačí dojít na nádraží a jste zaměstnaní. Dívej, kolik tady je místa pracovních. Kolik tu je pracovních míst volných. Škola letí, co sauna. Tady to máme daný na maximum. Takže s kulturou jsme na tom taky v pohodě.
No, ta ocel, ty vole. Před chvilkou bylo 70 nebo 98. A ta elektrika tady bude potřeba, takže to je dobrá věc a já teda začnu plánovat tu elektriku ještě teda tady. Ty já tam nedostanu. Musím táhnout nějak takhle. No, to bude ještě zajímavý, to bude zajímavý. Vypadá to teda hnusně, co si budem nalhávat. Ale když jiná možnost není. Co to je? Ne. A to mi vůbec neripej. Tady se staví o sloupy. S kterými nemáte nic společného. No je to peklo, jako vůbec se mi to nelíbí. Ale bohužel no. Dobrá, to nějakým způsobem už dopadne. Jak říkám, já to teďka narychle propojím a asi tenhle propoj upravím potom do budoucna. A nebo že bych tohle natáhl. Já to teďka stále nepřipojím, dokud nebude tohle. Tak to dáme dostavět. A příště bychom dořešili, nebo já to pak možná dořeším za kamerou. Každopádně pro dnešek je to vše, doufám, že se vám to líbilo. Jak říkám, tady tohle dořeším. Jak udělám tohle postavení, tak to teprve dořeším do propojení. Nějak tady bohužel to musím táhnout vzduchem, což se mi nelíbí. Vypadá to hnusně, ale nedá se nic dělat. Tady už teda bychom měli mít stabilní elektriku, pak už i zde. Konečně máme i zásoby v obchodech. Už jenom elektronika, ta už by měla být taky na cestě. Takže teď už by neměl být v ničem problém. Já doufám, že se to líbilo, hoďte zase nějaký typy rady. Ohodnoťte to. Jakýkoliv ty pomínky budu brát rád, protože jak říkám, furt je tu co učit se. Takže já už teďka dodělám tenhle kousek. No a u dalšího pokračování tady z Workersu se budu těšit. Ahoj.